Ahoj, já vás opět vítám u mého dalšího videa. Jmenuji se Mirka a jsem profesionální vizážistka už 9 let. A jsem tu z toho důvodu, abych vám předala nějaký svoje rady, nějaký svoje tipy, nějaký svoje postřehy, protože strašně ráda líčím jak sebe, tak i svoje klientky a velice ráda testuju nový produkty, ať jsou z drogérky, nebo ať je to ze Sephory nebo z Douglasu. Já mezi tím nedělám vůbec žádný rozdíly. Jelikož od vás často dostávám dotazy, Mirko, jaký bys mi vybrala make-up, mám suchou pleť, dělají se mi šupinky. Moje odpověď je vždycky jasná a docela jako jednoduchá. Základ je dostatečně hydratovat pleť. A proto vám dneska ukážu, co já používám na svou pleť nebo co používám na klientky, aby make-up vypadal co nejpřirozenějiš. No prostě, abyste neměli suchou pleť, no a aby váš make-up nevypadal suchý. Jako první se musíme pobavit o péči, protože péče je to nejdůležitější. Jakmile prostě budete mít suchý obličej, šupinkatý obličej a nezbavíte se toho, no tak je jasný, že když si koupíte sebehydratační make-up, tak to prostě bude vidět. Já tu mám před sebou pár věciček, které používám nejčastěji, tak vám jednu po druhý představím. Jako první, co používám, jsou tyhle ty AHA kyseliny. Seženete to běžně v Sephoře, ale pozor, je to opravdu štiplavá kyselina, je to peeling. Musí se to používat na suchý obličej, nanesete to na obličej, štipká to, takže pro lidi, co mají citlivou pleť, bych to moc nedoporučovala, nebo to vyzkoušet na jednom kousíčku a potom uvidíte, zda to je dobrý. Pokud vidíte, že máte extrémně velký zarudnutí, nepoužívejte tohleto. Já mám citlivou pleť a mě to absolutně vyhovuje. Nechám to 10 minut, ono to tak po těch 7 minutách přestane štipkat a pokud už to jenom smiju vodou, ta pleť je vyhlazená, pory jsou vyčištěný, tohle to opravdu funguje jako krásný chemický peeling. Jak říkám, ale není to úplně pro všechny, musíte to vyzkoušet. Tenhle ten peeling já používám večer po koupeli, takže tohle je můj krok číslo 1. Potom mám krok číslo 2 a to je od Laneige. Úžasná maska hydratační na oční okolí. Opravdu, jako tuhle tu záležitost jsem si pořídila a neměnila bych ani za nic. Ona tady má takovou jako kuličku studenou. A nádherně to ochladí to oční okolí a nahydratuje přes celou noc. Vlastně ta se neomývá. Tu necháte na těch očích celou noc. Toto je pecka koupená v Sephoře Laneige. Zázračná hydratační věc. Pro lidi, co mají jako já výhřky pod očima. Skvělá hydratace. Když jdu spát, tak si dávám tenhle ten hydratační krém od Inkylistu. Není úplně extrémně zase hutnej, tak akorát. Tyhle ty tři věci, to jsou takové moje předspaním produkty. Ty používám, než jdu spát. Pak tu mám tyhle ty dva produkty, které jsou ze Sephory, které testuju. Nejsou drahý a přijdou mi celkem fajn. Jmenuje se Bioma a pořídila jsem si projasňující sérum a lehkej krém. Toto jsou produkty na den, který používám, než začnu nanášet make-up a ty taky začnu používat teď. Takže jako první vezmu sérum projasňující, tak se ho dám na ručku a vetřu do pleti. Teda musím říct, že jak se teď vrátily ty mrazíky na chvíli, jo, kolem těch Velikonoc, tak na té mojí pleti je to dost znát. Já, která jsem měla věčně masný obličej, teď mám ten obličej hodně suchý a ta hydratace je opravdu zapotřebí. Nanesu to sérum opravdu všude, nanesu ho i přes víčko, to vůbec nevadí. A nechám to sérum vpít, dám ho i trošku na krk. A ať se hezky pracuje, jak má. A ona se hodně rychle vpije. Už teď cítím, že ta pleť je, že ho vlastně vsála. Opravdu jsem jako dost vysušená. Teď dám tenhle ten lehký gelový krém. Už mi dochází. Už mi došel. Ne, půjdu pro novej. Já jsem totiž viděla, že oni mají i jako víc hydratační. Takový jako hluboce hydratační. Takže přemýšlím, že ještě od téhle značky vyzkouším ten hydratační krém. Takže musím jít pro noje, tady vidíte, že opravdu jako produkty používám hezky, až na dno. Není nic horší, než plácat s těmi produkty. Proto říkám vždycky ženy, pokud máte nějaký produkty, které vám nevyhovujou, pošlete to dál, dejte to kámošce, ať si to vyzkouší, ségře, mamince, někomu to dejte, ať si to vyzkouší, někdo to 100% ocení. Nevyhazujte to, je to škoda a šetřeme trošku planetu. Děláme si takový společný deal, jo? Tak, máme krásně nahydratovanou pleť, dali jsme sérum, dali jsme krém.
Co je ještě důležitý, dáme podkladovou bázi. Já použiju hydratační podkladovou bázi od Siete, používám ji docela dlouho, je fajn, make-up na ní hezky drží. Dám dvě pumpičky a opět nanesu na obličej. Já vím, hodně z vás si řekne teďkon, že už těch produktů je strašně moc a že by vám to na tom v obličeji jako nedrželo. Bavíme se o tom, když má někdo suchou pleť, a pokud má někdo opravdu hodně suchou pleť, tak je třeba dostatečně hydratovat. Opravdu, pokud chcete, aby ten make-up nebyl šupinkatý, aby vypadal hezky, vy musíte být lesklý skoro jak zrcadlo. Opravdu. Když se podíváte na jakýkoliv modní přehlídky, tak uvidíte, že ty modelky, než jim začnou nanášet make-up, tak ta pleť se jim opravdu jako leskne. To je dostatečně hydratovaná pleť. Což my teď máme? Sáhnu po make-upu, vezmu Age Perfect. Většinou make-upy, které jsou zaměřené pro zralější ženy, obsahují kyselinu hyaluronovou, obsahují oleje, přírodní oleje a jsou opravdu velice hydratační, takže rozhodně, když sáhnete po make-upu, který je vždycky nějaký Age Perfect, zaměřený na zralejší pleť, to je ten make-up pro vás, co máte suchou pleť. A nanesu štětcem na obličej, žádnou velkou vrstvu, ale to už ode mě znáte. Jakmile začnete nanášet ten make-up na tu hydratovanou pleť, tak to okamžitě ucítíte. Ten make-up se chová jinak. Ta pleť vypadá jinak a ten v obličeji vám děkuje, věřte. Na nos nanesete a kolem toho nosu opravdu vpracujte, spíš tak jako, než rozšmrdlávejte, tak jako vmačkávejte do těch pórů, do té pleti. A nesmíme zapomenout na čelo, ale jelikož já mám teď čelo celkem v pohodě, tak tam toho make-upu dám úplný minimum. U korektoru si budu držet zlatého pravidla, kde je napsáno Age. To znamená, že to bude hydratační. Takže vezmu taky L'Oréal Age Perfect. Úžasný korektor, nezalejzá prostě do vrásek, mám ho velice ráda, mají krásnou barevnou škálu, jakože nejsou extrémně do růžova. Opravdu ten L'Oréal se prostě neskutečně zlepšil s těma odstínama. Zapracuju houbičkou. Protože to vypadá co nejpřirozeněji. Občas někdy ještě ten korektor tak jako lehce stáhnu jakoby níž, aby to nebylo jako, aby to nebylo moc zřetelný, ten korektor, ale takhle ještě korektor trošku na nosní dírky, že tam mám žilečky. S tímto já jsem happy. Pudrovat budeme úplně minimálně až nakonec. Takže teď já si jenom lehce fixíkem dokreslím obočí, protože já jsem se svým obočím v pohodě. Třeba tenhle, ten, co já už používám, ježišmarja, haleluja, už minimálně tak 2 měsíce. Lift and Snatch od NYXu, ten drží úžasně a hlavně se s ním fakt krásně pracuje. Úplně bez problému. Dokreslím jenom tam, kde mi scházejí chloupky, voilà, mám hotovo. No a už ta pleť je teď taková jako, vidíte, jak je hezky lesklá, jak je hezky nahydratovaná. Když máme suchou pleť, chceme co nejvíc nahydratovanou pleť, chceme, aby byla glowy, aby byla lesklá, aby byla šťavnatá. Takže prostě moc suchých produktů používat nebudem. Což znamená, že bych používala kontury krémový i tvářenky krémový. Změnila bych rutinu a zkusila bych tadyhle toto. Moje nejoblíbenější konturovací tyčinka, viděli jste ji milionkrát, je od Fenty Beauty. Dělám si tady takhle čárku. Tady si udělám takhle čárku. Jo, pokud chcete někdo konturovat nos, to už jako extra, jo. Ale jenom ukážu, že tahle sranda, s tím se dá hrozně hezky jako hrát, jo. Můžete si i jako zúžit tady takhle čelo. To jsou takový finty, který můžete jako zkoušet. Se rozmaže. Nebojte, nenecháme čáry. Vememe štětec a hezky rozmažeme čáry, které jsme si tam udělali. Tahle Fenty je úžasná tyčinka v tom, že s ní se fakt krásně pracuje. Rozmazává se jak máslo. A hlavně ten odstín je tak decentní. Já používám odstín Amber a ten je pro světlovlasí. Pro lidi, co mají světlou pleť jako já, úplně ideální, protože to je jenom takový jako hnědej nádech. Takový šedohnědej. Takže to opravdu vypadá jako stín. Vidíte, že já jenom lehce poťupkám a tuška je okamžitě rozmazaná. Po žádných čárách ani vidu. Kdybyste se na mě podívali zblízka, tak ani jako neuvidíte, že fakt kontury mám. Další věc, kterou mám hrozně ráda, tak je to tady Lipy od NYXu. Ono to je vlastně jako pudrová rtinka na rty, ale já ji používám na tváře.
Takže ji vlastně spolu můžeme použít dneska, jak na tváře, tak ji můžeme použít na rty. Ona je taková jako multi, jako stojí pár kaček, ta barva je hrozně hezká. Taková jako korálovo cihlová. Ona se dá hodně dobře jako rozetřít do ztracena. Vlastně ji poťupu na tvář a prstíkem. Ježiš, s ní se fakt tak hezky pracuje. Vidíte sami, že se rozmazává úplně snadno. A zanechává jenom takovej jako skoro žádnej ocí. Ale vidíte, tady jsem taková jako bílá a tady už lehkej nádech jako ty tvářenky je, takže se dovolím tam toho dát víc. Když mám tu červenou mikinu, ať nejsem jako úplně ztracená zas. Tak. Furt jsem ještě jako nezapudrovávala, jo. Na druhou stranu krásně rozmažu do ztracena. Pak tu Powder Puff Lippy použiju na rty, protože já jsem ji fakt na rtech ještě myslím neměla. Jsem to furt zkoušela jenom jako na tváře. Jo, takhle matný to je. Aha, a to je vera hezky. Že? Proč já jsem se nikdy na tu pusu nedala? Přitom je to hrozně hezká korálová jako barva, když si to tam člověk nanese. Co to je za odstín? Odstín Crushing Heart a vypadá moc hezky. No tak když už máme červenou pusu, no tak k tomu uděláme prostě linku. Tam už není jiného zbytí. Jako nepočítám, že tohle to nějak jako extrémně dlouho bude držet na rtech, takže doporučuju to sebou prostě vzít a hodit do kabelky. Taky máte doma kosmetiku, kterou používáte vždycky jenom nějak a pak zjistíte, že ji můžete používat ještě jinak a jste z toho tak překvapený jako já. Někdy bych měla Vánoce. Míro. Dobrý. Nepřemýšlím, že bych, jako když se na sebe koukám, mám tak jako hezky jako ladím červená s červenou jako mikinu, že bych si mohla, a mám ty zlatý náušnice a zlatý prstýnek, že bych si mohla dát jenom tak jako trošku třpitky doprostřed oka. Mohli bychom to dneska udělat jako jarní. Našla jsem tady paletku Fenty Beauty. Tenhle ten zlatavý stín a ten já hodím na oko. Jen tak prostě vezmu zlato a doprostřed, vlastně na to pohyblivý víčko, já ho lehce nanesu. Protože vlastně, když máme šperky, tak si můžeme i z očí udělat šperky. A já jako docela ráda využívám ty zlatý stíny. Takhle při líčení. Obzvlášť, když dělám červenou rtěnku, mně to přijde, že to dodá tak jako, že to je ten look je potom tak jako dražší. Vezmeme si černý linky. Já teď tady testuju od Rare Beauty. Jediný, co mě na nich trošku vadí, oni mají jako skvělý štěteček. Ale jediná nevýhoda je, že oni docela tečou. Ale jsou skvělí. Vždycky, když jako otevřu, tak mám tendenci, jako bojím se o oblečení, abych se jako nezašpinila, ale jinak jako na práci jsou úplně skvělí. Teď je nejhorší, když si dělám linky a to zrcadlo mám strašně daleko. Ty linky budou a la Amy Winehouse. A propojit, klasika. A je to. Dneska jsou ty linky takový výraznější. Nevadí, protože docela dost se to zimní, když se dá vždycky řasenka. Takže pokud opravdu nemáte linky až ke spánku, tak je to dobrý. Řasenku dám od L'Orealu Telescopic Lift, protože kolem toho bylo takový halo. Jsem si ji pořídila a jako ona je celkem jako fajn, musím říct. Akorát teda poprvé, když jsem si s ní dělala řasy, jsem si slušně vypíchla oko. No a poslední krok dnešního looku je to, že se to zapudruje. Pokud máme suchou pleť, nechoďme do extrémně takových těch suchých pudrů. Zkusme transparentní, zkusme takový ty jemně rozemletý. Já vím, že o tomhle hrčím furt a říkám, že je dobrý na masnou, je dobrý i na suchou. On je prostě dobrý, jo. Taky, co jsem zkoušela, super pudr, tak je to od Estée Lauder, ty mají skvělý pudry. Pokud máme suchou pleť, nebojte se pudrovat. Naneste na menší štěteček a jenom opravdu na místa, aby vám držel make-up. Lehce přejedete, ne žádný velký vrstvy. Tady chceme, aby držel, pod očima chceme, aby držel, ale jenom lehce. Jsme suchý, zbytečně nemusíme zapudrovávat. Já většinou tady takto si zapudruju a tady. Pokud nám přijde, že furt ta pleť je taková jako suchá, matná, vezmeme si projasňovač, já si beru tenhle ten od Becky a projasním si trošičku tvářičky, aby se leskly. Nechceme úplně žádný záření až do kosmíru. Uděláme si lehký projasnění na nos. Vidíte? Jak se to hezky leskne?
Tohle docílíte jakýmkoliv projasňovačem, ale volte jenom takové, aby v něm nebyly taky ty mega velký třpitky. Pokud chcete, aby to opravdu vypadalo přirozeně, jakože vaše pletivo jako přirozeně leskla, a tam nejsou mega velký třpitky, tam jsou maličký třpitečky. Tam to vždycky i takhle pod obočo lehce, ten třpit. Vidíte, jak se třpití? Jak se to leskne? A někdo může i do koutku oka projasnit. Ta-da-da. Jsou lidi, co si dávají jako projasňovač i na čelo, ale to už mi přijde too much. Já si myslím, že během dne ten make-up, sluníčko, teplo udělá s tou pletí stejně jako svoje a není třeba úplně jako extrémně přehánět s tím leskem. A pokud i tak by vám se zdálo, že ta pleť je prostě suchá, použijte termální vodu, použijte růžovou vodu, záleží na vás, co vám bude nejvíc vyhovovat. Na hydrataci je skvělá růžová, můžete i přes léto použít termální vodu a posprejujte si celý obličej. Já vemu třeba tu Avène tentokrát. Má nádherný, lehký rozprašovač. Hlavně na ten make-up teďko nesahejte, nechte to hezky zaschnout a potom už můžete dělat cokoliv, co budete chtít. A to už je ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že jsem vám zase předala nějaký dobrý rady, že si z toho něco vezmete. Já strašně ráda si čtu veškerý vaše komentáře a strašně ráda s váma komunikuju, takže za jakoukoliv zpětnou vazbu já jsem nesmírně ráda a já se na vás zase budu těšit příště u dalšího videa. Mějte se krásně, pa!